tutti! Já jsem Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Dnes budeme dělat úžasný recept. Je to extrémně jednoduchý a je to z Itálie a jmenuje se to bruschettas. A co to je? To je bílej italský chleba, takovej ten nafoukaný, ten dobrý. Z toho uděláme takový tlustý plátky, opražíme ten chleba a na to dáme takový dobroty. Ty dobroty jsou všechno čerství ze zahrady, nemusíte nic ani kupovat, nebo jestli to máte i na balkon, to roste. A je to velice zdravý. Já to typicky dělám na jaře a v létě a můžete to mít jako předkrm, anebo já například to mám jako v oběd, dám si 2 bruschety, k tomu mám domácí limonáda a je to absolutně super. Poté jdeme rychle to připravit. První bruschetta, co uděláme, já ji nazývám detox. A je to detox, protože do toho použijeme tohle. Tohle je pampeliška, listy od pampeliška. A co je na tom zajímavý, že sice je to trochu hořký, ale je to velice zdravý na náš žlučník a na naše játra. To znamená, já typicky, roste to u mě v zahradě, já jdu, například jdu na procházku, klidně vezmu jeden list, koušu do toho, protože je to velice zdravý. A v tímhle použijeme tyhle listy. Pak do toho dáme sušený rajčata. A já jsem vám udělal úžasný video, jak můžete udělat sušený rajčata u vás na zahradě v létě, protože to sušíte na slunce a to chutná extrémně dobře. Pak budeme potřebovat normální rajčata, hezký, dobrý, který chutnají, citron, šťáva od citronu, to je velice důležitý, cibule, zelená cibule, parmigiano reggiano, to je velice dobrý tam, olivový olej, ale pozor, ten extra panenský olivový olej, samozřejmě italský chleba, ten bílej, nafoukaný, on je nafoukaný, to není nic těžkého na náš žaludek, je to velice dobrý a sůl a pepř pro příchuť. Ten recept je velice jednoduchý, i tady se nic nevaří, já vezmu všechny tyhle ingredience, nakrájím na kousky, dám to do velké misky, zamíchám a můžeme servírovat. Druhá směs, co dáme na ty bruschety, se to jmenuje San Antonio, protože San Antonio byl svatý, který měl rád moc bylinky a tady tímhle použijeme saturajka. A saturajka je velice dobrý na naše imunní systém, ale taky je velice dobrý na naše paměť. Furt si vzpomínám, jak moje babička mi říkala, to je velice dobrý na tvoje paměť. Znamená, použijeme na to saturajku, můžete samozřejmě ty listy a taky ty květy. Zrovna teď to kvete a ty květy se taky jedlí a jsou velice dobrý. Potom tady mám cibule, citron, olivový olej, sůl a pepř pro příchuť. Recept zase je velice jednoduchý. Nakrájíme, dáme ty šťávy, zamícháme v misce a jsme ready. Třetí směs, co já použiju na ty bruschetta, je to caprese, akorát to je moje verze, to znamená, já tam používám rajčata, mozzarella, takový malý, aby to bylo roztomilý na té bruschetta, potom listy od bazalka. A co já dělám, a to je moje verze, že já přidám na to dole pesto omáčka a na to jsem vám udělal video, jak se to dělá u vás na zahradě, velice jednoduchý, za pár minut to máte hotový a to přidá k tomu extra dimenze. A úplně nakonec já přidám, tohle je bazalkový krém a to je velice jednoduchý, to je jenom
ocet bazalkový, který se vaří a potom z toho je taková omáčka, která je hodně kyselá a velice dobrá. Sůl a pepř na příchuť. Bazalka je taky velice užitečná pro naše tělo, je to zdravý, ale co je velice zajímavé v tím, že je to velice pozitivní. V nás vyzbudí taková pozitivní energie. Možná proto já jsem tak energický, protože jím tolik bazalka. Recept je velice jednoduchý, já vezmu ty rajčata a ty mozzarella, nakrájím na plátky, aby to bylo elegantní. A to je všechno. Poslední směs, co připravíme, se to jmenuje Palermo a to je moje nejoblíbenější úplně směs a na to budeme potřebovat rukola, čerstvá rukola a rukola je velice zdravá pro nás. Je tam tolik vitamínů, že ani já to nemůžu všechno jmenovat, jo? To znamená velice super pro nás. Pak tomu já přidávám parmežán, ale já používám takový plátky nebo hobliny, taky to nazývají. Super tu toho. Potom parmašunka, to chutná tak suprově, rajčata, olivový olej a velice důležitý, čerstvý česnek, jo? Jenom nesmíte na to zapomenout, jak já jsem zapomněl, to jsem přivez. Sůl a pepř na příchuť. Recept je velice jednoduchý, já jenom nakrájím ty rajčata na menší plátky a to je všechno. Teď takový ten poslední krok, my vezmeme ten dobrý italský chleba, nakrájíme na plátky 2,5–3 cm, dám to já na mřížku a dám to do trouby na 190 stupňů pár minut, jenom aby to dostalo takovou tu zlatou barvu, aby to bylo chřupavé. Taky můžete, jestli chcete, vzít pánev a vzít ty plátky a na ta pánev to opražit, jenom musíte to dobře hlídat, aby se vám to rychle nespálilo. Tady já vezmu misku, přidám na to trochu extra panenský olivový olej, vezmu štětec a natřu ty bruschetta, aby to bylo víc chřupavý, jo? Podívejte se! Krásně se to udělalo a co je důležité, že je to chřupavý. Jenom poslouchejte, dívejte se. To bude úžasný, jo? Tady je velice důležité, aby ten chleba byl takhle chřupavý. A teď co uděláme? Velice jednoduchý. Vezmeme talíř, dáme to na to a začneme dávat ty směse na ty bruschette. Teď musím já zkusit aspoň jeden. Já jsem vám řekl, můj nejoblíbenější je Palermo. To znamená, já to vyzkouším. Wow, dívejte se ty barvy. To je úžasný, to je přesně italská vlajka.
Wow. To je sen. Já vám to takhle řeknu. Nejdřív ta bruschetta chřupe. To je tak dobrý, to je jako kdybyste seděli v Itálii někde a to jedli. Opravdu, to vám dá takový krásný pocit. A teď ta chuť. Dívejte se, tam je určitě cítit ta rukola, ten parmašunka, parmažán, teď ta zelenina, a ten olivový olej tam je cítit. Wow, tohle je suprový. Et voilà, tady to máme. Úžasný, opravdu super úžasný bruschety. Je 4 druhy jsem vám udělal, to znamená, máte velký výběr. Já určitě vám doporučuji, abyste je všechny zkusili. A potom vybrali, který se vám nejvíc zamlouvali. Nezapomeňte, tady nic se nevaří, to je všechno čerstvý, plný vitamínů a opravdu super jídlo v létě, například je horko, chcete jenom něco sníst, k tomu nějaká domácí čerstvá limonáda a je to super jídlo. Já vám moc krát děkuji, že jste se dívali na moje video a já vás zase uvidím příště s novým videem.